máte odpad, řebíky, pruty, trouby, dráty. To máte ty dvojlinky, trojlinky, okapy, plechy, elektroměr, pojistky, hromosvod, krabice podvypínače, krabice odbočné. Vy tomu všemu rozumíte? No to víte, my máme toho zedníka. Nejlacinější zedník v kraji. Bere 10 korun na hodinu. Co je to notou? Hned to bude, pane Lorenz. Děcka. Je tam dost písku, pane Lorenz? Žítky. A teď? Dobrý. On teda cihlu do ruky neveme, ale odborník je to na slovo vzatej. To je fachman. Takhle už tu postavil 3 vily.